Zdravíčko. Tak ještě raz. Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu ze série Play Doh a Peklim hrají Play Dohcraft. Ano, spolu s Playdom. Peklimom. A tenhle díl točíme asi po třetí, ne, teda ne tenhle, už jsme točili dva jiné. Vždycky nějaká technická závada nám to přerušila, takže tohle už je třetí díl, který točíme, co to tu pokázal světla, černé světla. A vymysleli jsme, že dneska se podíváme, začneme lehce vrtat do Galacty Craftu. Ty já Začneme nevím, se s tím chystat. bedením pohybovat, jau, jo, běhám jako šťavnic. Začneme chystat věci. Já vůbec netuším, takže povede to Play-Doh v zásadě, bude říkat co a jak. A Dobré, já se budu takže ptát. elektrický kompresor. Vycraftuj prosím tě aluminium wire. Takže. Aluminiový kablík. Aurum Advanced Wafer. Čiže repeater, redstone, silikony a diamant. Repeater. Tam je taky aluminium někdy, oni to píšou, že jo, všelijak, jo. Aluminium wire, jasně. Hliník mezi vlnu. No. Čo? Dilema, ako na to? No, jestli máme, uvidíme. Já ti dám nožnice, když chceš. Vlnu nemáme, jo, no. Jo, to jsou nožnice pařáta. Jak se s tím pracuje? Stáč shift? Oh, Ne? už jsem shift. A opozitko? No právě. No a A teraz toč kolečko, že? kolieskom, kým Jo. nebudeš mať nožnice. Mám, aha. A venku jsou nějaké ovce, doufejme. Dobrá, tak Čierne. já jdu. Mali by byť. Já jdu stříhat. Jestli nepřišli vlci, tak tam snad budou ovce. Jo, je tu něco. Já objednávám teraz silikony. A... Když si ta playdina, nebo jak to je? Hej, nevím na čo narážeš, jsem nevyslo na rokomu jiné video. Hej. Já jdem si jim zvětšovat. Tak, ovce se mostří, je ještě jedna. Černá ovce rodiny. Ještě otázka, jako se robí repeater? Repeater. Oh, běž čo, veď už to Vajla poradí. našel, no. Či nej. Redstone Redstone torčky a a ty ovce jsou strašně rychle, jim dorůstá ta vlna. Já furt se chystám odejít a vždycky se ohlídnu a už je zase nějaká s vlnou, tak se zase hej, hej, vrátím. hej, to je konečné, já Ty jsem jsou zase ten tak husté. robil. To je normální, není to nějaké zrychlené, Ne, tak to je dělá? klasická. To je rychlost. Je jich asi tolik, že to vychází pořád na jednu aspoň. 43 Tak, vln. tak to je urobené, že posledně tam budeš mě konečně stať. Hej, no už teď už přestali konečně, už se zalekli mého odhodlání, ostříhali až do konce. Pavouk? Proč tu je pavouk? Máme u dveří pavouka jezdících, ale je hodnej, jeden. Ale je po něm, protože by přišel večer. Tak já jsem mu A pro jistotu, hej. už by nebyl hodný. Ani vhodný. Takže... Jojda, Kdyby jsem tady. měl svůj jetpack, tak už jsem dolů přímo v trapke. Takže aluminium wire. Kolik tak asi Ne, přesně, pašte jsem zase to těch dal. drátů budeš chtít? Ani nevím. A na výrobu čeho to bylo? No, dva na elektrik kompresor. Jenom dva? Ale robí se jich šest, čiže Hej. možná potom ještě budeme potřebovat další, čiže nevím. Takže Já jich už udělám vypadujem, 24. alebo čo robím s obvodom. Vypadujem zjavně, keď to je taky něco, jako kdyby se tu něco tavilo, tak to vyzerá v tom GUI. Dobré, mám Advanced Wafer. Já bych jsme dělali v čestke, ale dobré. Dobrou chuť. Dráty jsem hodil zpátky do systému, aby se mohl vykraftit tam. 12 jich to vyrobilo. Zatím. Ne, a kdy to skončilo vlastně? Cože?
No, Aha, už to našlo. máže. Oni nejsou Já našel aluminium, totiž. ale aluminum, když tak, kdybys to Hej, psal. hej. Je, počkej. Aluminium. Právě, že ne, aluminum. Wire. Nevím, já, mě tam píše aluminium. Aha. Aluminium. Nevím. Aha, mě zase u... Z Galacti Craft Core právě, že to je... No veď hej. No. Mě píše aluminum. Rozlišené Minecrafty? Zajímavé. Proč jsem ti bavila aluminium wire? Co dále? Ďalej na elektrik něco. Elektrik kompresor. 4x kompresit steel a raz kompresit bronze. A já vycraftujem avil. Takže co, ten kompresit bronz udělám třeba? Mhm. A i kompresit steel je tak. OK. Kompresit steel se robí z dvou steel ingotů. A to už budeš vědět. Alebo počkej, to steel. Už si najdu. Steel tu máš v tomto, jsem ti objednal už. Hej. Kompresit copper, jasně. V ingot kompresoru, uf, nebo to jde i jinak, elektrický ingot kompresor, nebo ingot kompresor, aha. Ten klasický je pomalý a žerie uhlí, kterého nemáme veľa, čiže... Aha, takže elektrický, a ten máme už, o, nebo? Nemáme veľa, len 2000, ale... Čo? Ten elektrický máme, nebo ho budu vyrábět, teda? Ten elektrický vyrábáme, teraz. Ty ho vyrábíš? No, ako takto, ho vyrábáme spolu, protože ty robíš ten obvod a tak ďalej. No ty si robil tě vecičky. No dráty jsem robil, ale teď mám dělat kompresor bronz, na což potřebuju ten kompresor, ne? No hej, ten kompresor tu je, a on že ten je na uhlí. Jo. Čiže? Takže tam si musíš nejdřív vyrobit ten, protože na výrobu toho elektrického je třeba kompresor bronz. To je tak zamotané, aha. A já urobím ten kompresor steel. Čiže tak to je také blbé, no. Jo, takhle, on se musí, aha. My dokonce máme bronz ingot, to bych nevěřil ani. Jsem čekal, že budu vyrábět. Stav kompresujem, no, tak pojď. Hej. Aha, tady. Už to. Aha. Bucha. Steel, jo. Bude spousta kraftění dneska teda. A dále pak je co? Teda ten kompresor pro to, aby jsme vyrobili co? Aby jsme mohli robit další teplejty, které budeme potřebovat veľa. Na co? Na všetko možné, na to brnění, či skafan, alebo čo to je, tie prístroje rôzne, všetko možné. Aha. Takže já můžu teď bronz. Stačí nám jeden. Jeden, jo. Jo, to je na uhlí, aha. docela dobrý mod, nějaký méně známý jsem teď... Jo, to někde to vzal ty, jo, to není. Jo, máš to? Ten bronzový, oný. Nějaký mod, teď nevím, jak se jmenuje, ale je to takový nějaký jenom malý mod s utilitkama. A není to Extra Utilities. A můžeš uhlí rozložit na 8 malých uhlíků. A každý z nich vlastně vydrží topit teda 8x méně, takže neplýtváš uhlím u ničeho, když topíš těma uhlíkama. Že se na jednu věc vezme jeden uhlík. Taková drobnost. No, myslím, to by se mohl urobit já taký mod, to není to je prostě. No. Je ten crafting recept a jedno definovanie, akože koľko vydrží. Hej. Čiže úplně jednoduché, no a jedna textura samozřejmě, ale zajímavý mod, no. A teď jsem narazil ve svém modpacku právě na to, co jsem tušil, že tam bude. Mám tam v peci, jo vlastně počkej, já nic nevyrábím. Co mám vyrábět dál? Ať nemáme prostoje. Co ještě potřeba. Tak já bych dneska urobil
neviem, ideme robiť nejaké tie prístroje zo začiatku, ako čo budeme tam potrebovať, alebo... Poďme, začneme tu takové ty dlaždice na tu startovní plochu, asi tam jsou nějaké, co jsem tak viděl máš nějaké urobiť videa. Roky launchpad. Launchpad je to, hej, to bude 3 iron asi bloky ono. A 3x compressed iron. Ať už dneska něco někde je vidět, že začíná kosmodrou. Já urobím crafting table na raketu. Rocket launchpad. Launchpad. A kolik jich potřebujeme? Těch 9, co to vyrobí naraz? Nebo víc? Hej, všetkých 9, lebo to musí být 3x3. On sa, to je něco jako si hovorí, ten multibloková struktura, to je. Jo. Že... Může být i větší, nebo tak něco? Ne, to je musí přesně být na přesně. Raketu. Jo. No a ty vyrábíš ten kompresor ještě pořád, jo? Teda elektrický. Já už jsem elektrický už kompresor je, jo? Vyrobil. OK. Počkej, nevím, protože jsem dal dokupem kompresovat do starého, asi, že tam je uhlí. Takže potřebuji 6 ironů. No, narazil jsem na to ve svém modpacku, že mám dva recepty stejné na různé věci. Jde o... Něco si nejde vykraftovat. No, jde o kamna vlastně. Když v kamnech spálíš uhlí, tak buď vznikne grafitová cihla, nebo z Railcraftu ten jejich, nějaká ta vodička, teď nevím, jak se to jmenuje, ten jejich terpentin nějaký. A obojí dvojí má stejné, prostě uhlí do kamen, takže vždycky mi vyjde ta lahvička, nikdy ne grafitový blok. Tak už teďka studuju nějaké ty mody, ve kterých se mění recepty vlastně pomocí hey, kterých. Já ti můžem poslat jeden, já tu mám, se to volá recipe něco, tam v podstatě pridáš ten recept, takže dáš například, že tam jo. Tu fľaštičku ještě raz vypečíš a věš. Jo, jo, no. Čiže... Já zatím jako, myslím, že řešení vidím, akorát si to musím nastudovat zatím, ale už jsem na to teda narazil. A ještě to zatím ani nepotřebuji, jenom jsem náhodou to objevil zrovna, když jsem kraftil, že to tam tak je. Asi to udělám tak, že z normálního uhlí bude jedno a z dřevěného uhlí bude druhé a bude vyřešeno. No, přesně to je problém, že tam uhlí a dřevěné uhlí mají rovnakou ID. Oj, aha. No. Jenom s tím dvojtečka něco, nebo tak, aha. Nebo NBT, nebo jak se to jmenuje. Hej, proč, počkej, kde nám máme redstony? Nejsou tam. Aha, hej, máme 20 iron těch, či redstone bloků, čiže. Bloky, co? Kde je ten elektrický oný, teda, ten nový? Čo on je nový? Na placatění železa, kompresor. Na placatění. tam pri našich prístrojoch, bežne vieš čo máme. Čiže tam to je niekde. Tady ne v té místnosti, ale niekde vedle. Mm-hmm. Tam vzadu asi niekde, jo. Elektrik kompresor, ty tam ne, nekompresíš, dobrý. Takže... Tady by to chtělo, asi vyrobím ještě jeden krafťák někde, tady se sníme. Já jsem se vás nějakou si sám, vedle mě odsuzol. To je vedle. Hej, no, ale tady se motáme přes sebe, podle mě. Bude pohodlnější, když se udělá ještě to další. To jsou ještě tři. Kadě. V stovši. Jako uvnitř, jo, v systému. Už jsou tu na pohodě. Aha, super. Ako v tomto. Jo, ako som ich requestol už. Už sú tam, čiže. A tu ďalšie tri sú. Môžeš kraftiť ty. Tenhle je nejaký, to je planning table, aha. To nie je crafting, to si netreba míliť. To aj ja hej, som si prvýkrát no, mýlil, že čo. Padá to nebezpečne. Čo, ako? Že to vypadá nebezpečne, že sa tam človek môže splést práve, no. A začne kresliť tieto blueprinty namiesto toho, aby niečo kraftil. Hej. Takže Advanced Wafer, na tie spotrebujeme diamantov. Ach jaj. Takže mám ty desky. Kam je teda dáme? Poďme slavnostne položiť základy kosmodromu. Ja ešte neurobím crafting. Jo, a já ti hodím zpátky ruku. Víš, že ne, neháš mi ju. Pozdě.
Kde sú 4 dosky, čo som si dal vycraftiť? Máme spomalený crafting systém. Konečne. Teraz, neviem, niekde sa stratili asi. Proste, a nebolo ich. Někdy nepřijede, no, třeba si objedná, ono to napíše successful a zablbne to někdy. Takže například teraz dvakrát River a ani River nemáme. Tak já jdu ven a přijď, já se jdu zatím rozlídnout, kde prší. Haha. Ale to nevadí. Cobblestone som objednával prvý a prišiel ako posledný úplne. Aké neskôr nie, no. Kromě té startovací plošiny to potřebuje ještě nějaké okolí? Kolik místa je? Nie. Třeba. Ako takto, aby keď budeš pristávať a vzlietať, tak aby si do toho nenarobural. No, na to jedine. Hej. Že to už je. Na tebe, já bych to dal sem. Tak to bych dal sem, kde jsem, nebo kde jsi ty. Kde jsi? Já jsem za barákem, jakoby. Směrem k... Jak máme tu lávový generátor. Sem? Semka, někde. Bre. No. Takový tak Miss Canaveral z toho bude. Šup to sem. Jo, počkej, já to dělám pořádek. Takže, kde je to, to někam. Tady jsou. Takže 3x3, řekněme takto. Zrovna kutočky bych to nedával. Hej, tak tu přesunem, to už je. Ne? Ou. Takže kam? Teď máš ty jich pár asi, ne? Já to mám. Trošku od té točky jsem například takto 3 od tady a po tady. A pozor, fanfáry. Tram, tak. Aha, takže startovací plošina, Rocket Launch Pad, Galactic Craft Core, OK. A teraz ještě tebe ukážem něco. Tam tada tada tada. Wow, co to bylo? Aha, to je ten, jo, to vím, že nějak se, to je k tomu něco. To je krafťák, co? A mně došla baterka. NASA Workbench, jo. Baterka v oblečení? To musí blbé v zimě. Najednou začne být zima, když jde baterka v bundě. Tady jsou nějaké ty schematiky, které se unlockujou. Uf. Aha, dungeons. Ale to nepotřebujeme, že? Pro ten základní, nebo? Pro základnu tam je tier 1 rakit, to vidíš. Mám kliknout to unlock, nebo? Ne. Kde to vidím, tier 1? Okay, jo, tady, v tom, jasně, jo, v tom normálním okinku, jo. Hej. Dobrá, no. Takže tak. Teraz jdeme kraftovat rocket. Rocket, rovnou rocket. Nejdřív lajku a bělku musíme vykraftit, aby jsme mohli psy vyslat do vesmíru. Pak šimpanze. Tak dobré, já jdem vykraftovat raz, dva, tři, čtyři rocket fins. Jo, podle toho tři, ne? Tu vidím v tom... Čtyři. Jo? Jo, čtyři, to je to na tým asi? To je to druhé patro? Ne, já pozerám jinou rocket. Já se to dívám do toho, až. Do toho tier 1, jakoby, jaké kostičky tam jsou. Tier 1 rocket, no, kde to je? Aha, tier 1 raket, storage space. Jo, takhle to ukazuje. Aha, celé nose cone, heavy duty plate.
Jeden engine a čtyři Finci, no, jo. Aha. Počkat. Případně se tam dá bedna, aha, pak to má storage, nebo dvě bedny, tři bedny, aha. No jo. Aha. Engine. Takže co vyrábíš? Já se snažím vyrobit tu Tier 1 rakit, No, ale ale tu nikde nevidím. hej, já to mám, napsal jsem Rocket a mám ji mezi třetí asi v pořadí hned. Já tu třetí mám Rocket Crafting Table a nic víc. Aha, Rocket Crafting Table zase tam nemám vůbec já. Nemáš vyplé v subsets nějaké mody? Že by ti to nezobrazovalo tam. No já ji vidím, prostě mám ji Počkej, tam. nadiktuješ mi ID? 10111. 10111. No, teraz mi to našlo. Spaceship, aha. Tak to máme v každý fakt jiné názvy. Zajímavé. Já ji mám Mám jako. spaceship. Já mám Tier 1 Rocket Galactic To mám Craft Core. spaceship. Ty jo. Zajímavé. Dobrá, no, takže co vyrábíš? Kterou část? A já si vezmu nějakou další. A to se vyrábí Takže normálně v zase krafťáku spaceship. nebo v tom NASA? Ne, v tom NASA se to pak NASA. dává dohromady, že? Nebo... 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já robím tých 8 tých heavy daty po niečo. Že To bronz, aluminium a steel. tělo té rakety, jo. No ale to se kraftí normálně, jo, v krafťáku, jasně. Už to vidím, dobře. Takže já budu vyrábět, tedy já udělám nos. Nose cone. Aha, na to Čiže jsou heavy veľmi duty veľa platy. uhlia, zas taky uhlia a z tak ironu. Vyrob prosím ti těch platů ještě o tři víc. Zas taky uhlia, dobre. A ještě o A... další, tam je, oni jsou ve všem použité totiž. Tři jsou v nose a čtyři jsou v tom fins. Takže 4x4 16. A ještě další čtyři jsou v tom motoru 20, o 23 víc. Já jsem dal odhadom. myslel jsi, že 8, ale bude jich 31. Asi tak 4x víc. Akorát, že když je vyrobíš, tak to už je skoro všechno vyrobené. To je hlavní všude. Dobré, takže compressed steel, compressed Tak aluminium a počkat. compressed bronze. Ty jo, na husté. Tak já vyrobím něco z toho třeba, ale to stejně asi. Metallurgic infuser infuzuj. Tak No, já jdu robí to. vyrobit tady redstone, to nic. Compressed steel, to je všechno compressed, prostě to je všechno v tom komprimátoru, to bude fronta na komprimátor akorát. Veď preto. Ty jo, všechno, všechny ty součástky jsou fakt z compressed věcí. Reštartujte počítač. Čo? Dnes. Aktualizace, Samozřejmě nebo? dost vážky. Že aktualizácia nějaká byla důležitá, samozřejmě. Jdem se pozrieť na to, ako nám stíhá náš reaktor. Hups. Trošku kopnem s lopatou a už tu je diera po bedrock takmer. No, po bedrock nie, po kameň. No, som čakal, že to bude zžrať viac. No, nabitie tej jednej energy cely to zhralo 30% z toho reaktoru a teraz Metallic Infuser tu robí ako šialenec a ešte sa nič nedieje. IC Proste reaktor, 90... myslíš? Nebo Nie, ten ten RF, jo? reaktor. Aha. Jinak další ještě, Ináč, no, další typ máš to... tam ten mod, ten Big Reactor v pravom kliku? Jo, mám ho tam. Právě jsem chtěl taky, že další mod teďka, co jsem objevil, co jsem si tam přidal, je rovný bedrock, že to dělá hladký. Že není hrbolatý, jak je standardně, ale je prostě rovinka. Problém je v tom, že všetko, kde už si bol, tak už tam bude Jasné, ten bedrock no, moc hej.
Až po se vygeneruje nový, no. Hej. No, mám zrovna mod, ve kterém dokonce jde zadat v konfiguráku, že to chceš přegenerovat a nemusíš nic a on to nějak snad i v těch už navštívených. Jo, ona by ti to nepregenerovalo, to, co už... Otázka, no, když tam něco stojí na nějaký ten, ale... Radši bych to no, neskoušel, jasně. Těch pár bloků no, vzdělej. Hej. No, já ho tam mám stejně, teď co hraju ten svět, tak to jsem ho tam dal předtím, takže ten už tam stejně byl od začátku. No teď budem teda čekat na kompresor asi většině. Naš ta dědina, věš, co máš tam na začátku. No teraz no. Kompresor je volný. Hej. Aha. Myslím, že jak se tak dělá ten Galacticraft, tak budeme prostě průběžně v těch dílech furt kompresovat a kompresovat po každé pár nějakých kovů a postupně z toho tu raketu stavět asi. Já právě 25 minut robím... nahráno. Já právě robím pol staku těch plejtov. Jo. No takže kompresuješ, ne? Počkej, že dva staky uhlia, jeden stak ironu a to sa 16 tých hivy na tých plejtov. Plus ešte nerá tam ti ďalšie oné. Dva staky uhlí. To děláš v tom infuseru teda? Mhm. A ešte z nich teprve budeš dělat... Alebo nemáme už styl, vieš, takže preto styl robím v infuseri teraz. Jo, tak. A to je výhodnější než ten railcraftový třeba? No tam sa veľmi dlho čaká, čiže. Aha. Ale já nějaký vyrobím teda taky tam zatím mezi tím. No a co? A co vesnice? Tu dědinu, co máš na začátku? No. Na tvojej mapě. Tak tam by som potom něco jakože v dalších dílech nějak si to s nimi vybavil. A tím, že tam, je, tam jsou mody, tak tam můžou být dobré věci. Jsou tam dobré věci, no. Právě že jo, ale tam je i že jo, ta pec a tak, ale já tam právě nechci, protože chci za začátku omezit, že to fakt bude jenom Tinkers a Buildcraft, takže vlastně nechci zatím motat hlavy, že tam jsou ty další věci, i když Tinkersu tam bude taky hodně vlastně. Tinkers zase není až taky zložitý mod, čiže ne, tam toho... Ale dá se tam zajít, pravděpodobně tam bude spousta těch šablonek hotových vlastně, že nemusím dělat někde v bedně, tam bývají často ve vesnici. Hej, jednu by som ti odporúčal si zobrať, full pattern, co to volá. Jo, to je nějaký ten tajný, to sa nedá urobiť, to je skrytá, hej. Hej, no, to bych mohl. To jsme tu v nějakém díle zmiňovali. Tady v této sérii. No, já myslím, že pomalu stačí, krátký díl, prostě... Half of plateu evidentně vyžaduje vesmír spoustu těch kovových desek. Bez toho se do vesmíru nevyletí. Položili jsme základy kosmodromu. Miss Creeper, Miss Canaveral, Miss Zombie. Co? No, pokouším se vymyslet název toho kosmodromu, ale... Nic. Ale mi ti to nejde. Ale nic moc, no. A co si zatím vymyslel? No, Miss Zombie a Miss Creeper jsem zkoušel, ale to nezní. Prostě pojď do Craft Spawn, problém. Aha. Lebo je to při spawně a je to pojď do Craft, no. Rusáci mají to, Star City, hvězdné městečko. Já jsem pozrel si teraz to, co jsi si tam dal do výběru, víš. Nevím. Andromeda 4K. Jo, hej. Dobré, ne? No, zajímavé. Hej. No, mimochodem doporučuju, když tak, jestli někdo chcete na YouTube, mám, co to je, kanál, nebo jak se to nazývá, prostě jmenuje se to Výběr a tam dávám, jako ne videa, co točím já, ale videa, co se mi připadají zajímavé, co kde najdu. Počkej, nie kanál, ale list, ne? List, asi list. Právě nevím, jak se to jmenuje vlastně technicky. Zoznam videí prostě. Někde tam v mém účtu Petr Klimovič a tam bude někde výběr, se to jmenuje. Takže mě napadlo, že nechceš si změnit na Pikmin veškej většinou. No jde to nějak právě. Tam je nastavení změna jména a... Jo, dá se to takhle. Se to nastaví, akorát, že já to mám, že jo, s G+, ještě provázané a s Gmailem a tak dále, takže nevím,
jak to všechno, už jsem nad tím šel jak přemýšlel, ale zatím nevím, ale podívám se na to ještě. Dobré, pojďme to asi teda, pojďme zamávat. Já bych to už ukončil a příště konečně jsme tím pádem, doufám, pokud teda se všechno natočilo, jak mělo, technicky žádná závada se nestala, tak od příště už konečně by mohl točit Play-Doh, protože furt jsme chtěli srovnat lichá suda řada a furt nám to technika neumožňovala. Takže příště už Play-Doh. Kde jsi, kde máš, jo tady, to není poznat, kde máš předek a zadek, totiž z té přilbě. Tak. Takže z kosmodromu to ví, blablabla. Vypadá to podobně. Moje oblíbené blablabla. Dobré, takže se mějte. Ahoj.